Dobré odpoledne. Dovolte mi, abych tady přivítal Petra Stehlíka na krátkém povídání, i když ono teda tak krátké, asi se snažit, aby neby nebylo, ale bohužel máme omezený čas, takže pojďme, pojďme se podívat na Zigby a další s tím spojené věci. Tak dobrý den, vítám vás tady. Děkuji, že jste dali přednost této přednášce místo obědu. Um, předem upozorňuji, že to vezmu tak trochu letem světem, protože to téma, jak jsem zjistil, je mnohem hlubší a vyžadoval by několik, několika hodinovou přednášku. A já jsem si zarezervoval jenom 20-25 minutovou, takže se nejspíš dopustím řady zjednodušení. Tak chci vám hlavně ukázat, nechci vás zahltit technickými detaily, ale chci vám hlavně ukázat, jakoby různé směry, různé možnosti, kam se můžete podívat, kterým směrem to můžete rozvíjet dál, co si můžete nastudovat. Nebyl jsem tady čtyři roky, takže bych se, možná jste už na mě zapomněli, nebo vyrostla nová generace, takže jako první jsem se chtěl představit, ještě abych vysvětlil, abych tu, tuto přednášku pozvedl na úplně nejvyšší úroveň, tak jsem mi doplnil několika ilustracemi. S tím mi pomohla umělá inteligence. Takže pokud nějaký tvor na tom obrázku nebo na těch obrázcích nebude mít správný počet prstů, kolik by měl podle přírody mít, tak za to můžeme poděkovat Stable Diffusion. Takže jmenuji se Petr Stehlík a přijel jsem za vámi ze Zlína obrovskou rychlostí, naprosto potichu, čistě na sluneční energii. Zdůraznuju to, protože mám doma celý ten řetězec od výroby přes ukládání až po spotřebu sluneční energie a mohla by to být někdy moc pěkná přednáška, moc pěkné povídání o tom, jak vlastně zautomatizovat tady ten proces výroby a spotřeby vlastní energie. Jinak primárně já jsem programátor celý život, Mám velmi blízko k Linuxu, dělám vlastně v Linuxu uh, už déle než čtvrt století, takže všechna témata této skvělé dvoudenní konference jsou mi velmi blízká. Ale já vám se schválně vozím celou dobu, co sem jezdím už přes 8 let, schválně vozím hardwareová témata. A v zápětí uvidíte proč. Uh, aktuálně uh, programuju v Java elektronické platební systémy. A chtěl jsem vám jako takovou perličku, takovou zajímavost říct: že pokud v některém obchodě nebo třeba v MHD zaplatíte kartou, nedej bože, bezkontaktní, nebo dokonce mobilem či hodinkama, a platba proběhne a vy máte nákup nebo jedete dál nejako černý pasažer, tak je to v podstatě takový malý zázrak. Zatím se děje docela velká magie, nevěřili byste, co všechno tam odehrává, kdo s kým komunikuje. A já pokaždé při té platbě myslím na své kolegy, kteří to. 24 hodin denně, 7 dní v týdnu, udržují v chodu. Chtěl bych vás upozornit, že život programátora není procházka růžovým sadem. Pokud možná se v tom někteří poznáte, co vám tady budu vyprávět, možná někteří máte teprve před sebou tu kariéru programátora, tak bych chtěl upozornit, že se může stát, že na člověka taky padne smutek nebo dokonce deprese. Typicky, když dostane za úkol udržovat 20 let starý kód, na který už nikdo nechce šáhnout nebo měsíce pracuji na nějakém projektu, který těsně před dokončením management strčí do šuplíku. Jo. Tam se pak dostavuje pocit jakoby nespokojenosti a člověka, člověk může v podstatě vyhořet. Jednou z možností, jak se z toho jakoby zachránit, je získat najít si nějaký koníček. Jo. Pro mě je to elektronika. Já vám tady teď budu vlastně vyprávět svůj život za posledních deset let tak nějak chronologicky, protože si myslím, že ten tok v čase je důležitý. A protože věci, které včera neexistovaly, dneska jsou novinka a zítra už nemusí být, už můžou být překonané a nemusí být ničemu. Takže pokud do něčeho chcete investovat, třeba do Zigby, tak je potřeba na to nahlížet tímto způsobem. Na minulém slajdu bylo Arduino, tady je taky Arduino. Kdo z vás si tady hraje s Arduinem? Skvělé. Má to velmi nízký práh, je velmi jednoduché do toho nastoupit. Doporučuju to i těm, kteří ještě nezvedli ruku. To Arduino člověku vy rychle přináší jakýsi pocit satisfakce, pocit úspěchu, rozbliká si první letku a pokračuje dál. Tady je můj první teploměr, který jsem před deseti lety postavil. Měřím teplotu na slunci přes 50 stupňů Celsia. Strašně se mi to zalíbilo, protože mám rád teplo. Od té doby měřím zásadně teploty na slunci. Ostatní staví různé ty, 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 ty stíny, které se snaží zastínit prostě slunce. Ne, já schválně měřím na slunci, je to takové optimističtější. Pokud se vrhnete do toho, do té elektroniky jako do koníčka, koní, může se vám stát, že zjistíte, že žijete jakýsi dvojí život, že ve respektovaný programátor v jedné ze světových softwarových společností, což je hláška z Matrixu, v noci zjistíte, že jako Batman pájíte něco, Bruce Wayne Batman po noci něco pájí. Tohle je samozřejmě náročné na koordinaci časovou i další. Takže pokud se teďka posuneme v čase o pět let dopředu, do roku 18, mně se to povedlo jakýmsi způsobem zprofesionalizovat tady ten dvojživot, takže založil jsem firmu, mám tady firmu, mám e-show, vyrábím elektroniku. Z původních hrátek s Arduinem jsem poměrně rychle přišel na čipy od firmy Expressiv, na kterých si cením, že jsou malé, levné, dobře komunikují po Wi-Fi, mají výbornou dokumentaci, otevřený zdrojový kód SDK a celý ten vývoj probíhá tak otevřeně, jak bychom tady na Linux Days a open, u Open Source očekávali. Taky to má výbornou podporu v Linuxu. Není to běžné, když si koupíte nějaký jiný výrobek, musíte třeba nainstalovat Windows, musíte mít Intel, kompiler na, ně, na jiné mikrokontrolery. U Espressifu to tak není, tam je všechno v Linuxu v pohodě. Zdává se mi, že mi, nebo měl jsem jeden případ, kdy mi zazlívali, že tady jakýmsi způsobem propaguju čínské výrobky, zanáším tady nějaké prostě špionské věci a tak. A tak jsem chtěl říct, že s firmou Espressif nemám nic společného, hardware, který sem vozím, si kupuju za svoje peníze a vlastně používám to, jak jsem říkal, protože to je otevřená platforma z mého pohledu, kromě té Wi-Fi části samozřejmě, který je v průmyslovým tajemstvím uzavřený. A dobře se mi v tom dělá. Má to podporu v Arduino, Arduino Core, takže pro mě to je jakoby pohodlné. A mám teda v tom roce 18 jsem měl teda nějakou nějaké portfolio výrobků, Wi-Fi a Ethernet teploměry, dokázal jsem měřit teploty a další věci, plně využívám OneWire jednodrátovou sběrnici, kterou jsem vlastně odkoukal od čidel Dallas DS18B20, určitě znáte, tím se začíná nejjednodušeji měřit teplota. Takže na jednom drátě můžu mít prostě desítky čidel, mám čidla na všechno možné, měřím tlak, vlhkost, osvětlení, hmotnost, vzdálenost, napětí, cokoliv, všechno funguje. Akorát lidi říkají, ale mě, nechce, mě se nechce rozkopávat celý byt a tahat kabely někam, nebo dům, nebo do dílny, nebo přes zahradu, dokonce při měření teploty v bazénu nepotáhnu kabel. Takže jsem si říkal, tak je potřeba přejít na nějaké bezdrátové technologie. Je potřeba přidat tam prostě část, která dokáže propojit tam měřící čidla s tou jednotkou vzduchem. No, takže jsme v tom roce 2018, asi pět let zpátky, kdy jsem se začal rozlížet, co by se tak dalo použít pro tu domácí automatizaci, pro to propojení čidel vzduchem. Tak první jako člověka napadne Wi-Fi. Když mám ten Wi-Fi teploměr, proč by nemohly být i ty senzory rozmístěné v pokojích nebo třeba v bazénu, taky na Wi-Fi. Potom člověka, teď ještě musíme se historicky dívat, Wi-Fi tehdy nemělo vůbec, dneska se Wi-Fi číslo je 1, 2, 3, 4, 5, 6, před těmi pěti lety ještě se takhle vůbec nečíslovalo, takže já tady mám napsané, že Wi-Fi byla menší než verze 5, což je důležité. Bluetooth tehdy měl taky, to je vlastně klasická bezdrátová, se kterou jste se určitě setkali, typicky, když si dáte sluchátka k mobilu, nebo sednete do auta a čekáte, že telefon se připojí k infotainmentu auta, tak já mám z Bluetooth akorát ty zkušenost, že to vždycky, když to potřebují, zlobí, takže ten jsem e, taky e, zařadil do tohoto seznamu, podíváme se na něj dál, ale nemyslím si, že je to je správná věc. A pak i tady na konferenci na Linux Day jsem zaslechl Z-Wave nebo Zigbee. Jo? To jsou to byly takové slova, které jsem už tehdy slyšel, tak jsem si říkal, jestli to k něčemu bude. Thread, o kterém mám dneska taky mluvit, byl tehdy naprosto neznámá novinka. Podle Wikipedie už v roce 2018 existoval, ale myslím si, že jsme tady o něm vůbec nemluvili. Nevím, jestli o tom někdo před pěti lety slyšel o Threadu? Asi ne. Potom existují různé proprietární možnosti, mimochodem všechny tyhle, všech těch pět nebo šest položek zatím, všechny fungují v jednom pásmu, 2,4 GHz, to je zajímavé. Tam, kde fungují mikrovlnky a další věci, to je takové volné pásmo, kam se hodně výrobců snaží všechno nadspat. Až ten poslední řádek jsem si vzpomněl, že existuje volné pásmo, 434 nebo 33 nebo dvojnásobek, Megahertz, to je celosvětové nebo evropsky koordinované volné pásmo, a tam se taky dá vzduchem, dá se přenášet. Takže tohle jsem měla před sebou jako takovou, takový seznam. A teďka se podívejme na ty jednotlivé věci zvlášť. Wi-Fi je historicky navržené pro trvalé spojení, což znamená, že to žere spoustu elektřiny. A pokud chcete rozmístit třeba podobně, nebo řekněme u bazénu a dalších místech, kde nic není, žádná zásuvka, chcete tam rozmístit teplotní a jiná čidla. Tak tam určitě, když už jste vyřešili, že tam netáhnete ten komunikační drát, ten datový, tak tam přece nepotáhnete elektrický drát. Takže z mého pohledu je Wi-Fi nemožné provozovat na baterii. Sice si můžete říct, že to čidlo, třeba to teplom, teplotní čidlo, budete uspávat po dobu, kdy nepotřebujete, probudíte ho jednou za čas, odešlete teplotu na, to, na té hlavní krabičky a uspíte. Ale z mého pohledu to není úplně průchozí, protože ten čas po probuzení se musí ta Wi-Fi komunikace navázat prakticky úplně od začátku. Ta Wi-Fi, původní Wi-Fi neznala žádné udržování spojení. Pokud zařízení uspí, tak se to Wi-Fi spojení ztratí. To znamená, že tam to spojení obnovuje, trvá to i několik sekund někdy a po celou tu dobu to bere desítky až stovky miliampér. Takže samozřejmě, kdykoliv já řeknu, že něco najde, tak se najde nějaký člověk, který to neslyšel a udělá to. Takže nechci říkat kategoricky, že to nejde. Vím o lidech, že mají teplotní čidla, která uspávají, ale třeba na 15 minut, na 20 minut, aby co, nej, co nejméně často absolvovali ten proces toho připojování. Ježe jako někdy potřebujete tu teplotu vidět třeba každou minutu, takže tohle podle mě není schůdné. Takže můj závěr před těmi pěti lety byl, že Wi-Fi pro bateriové senzory nemá smysl. Tam je zajímavé podívat se do přítomnosti, kdy aktuální Wi-Fi norma má číslo 6 a tam už se myslelo právě na tady ty IoT věci a je tam významná podpora pro low power, ale je potřeba obměnit hardware, to znamená hlavně ten domácí router musí mít podporu pro Wi-Fi 6 a potom i ty koncová seřízení všechny by musely mít uh, podporu. Myslím si, že se zatím Wi-Fi 6 pro tady ty věci nepoužívá, ale uh, možnost už tam je. Bluetooth z mého pohledu bylo navrženo, nevím, jak je to přesně, říkám vám spíš svoje dojmy, než, než bych se opíral o nějaké hluboké kořeny. Uh, podle mě to bylo navrženo na krátké vzdálenosti. Ty sluchátka, nebo když si sednete do toho auta, na takovéto věci. Bylo tam, počítalo se s nízkou přenosovou rychlostí, tak na ten hlas nebo možná hudbu. Na spotřebu se moc nehladilo. A že ve verzi 5, Bluetooth 5, přichází speciální jakoby revize nebo verze toho Bluetooth, která se jmenuje Bluetooth BLE, jako low energy. A s každou další normou, ono to Bluetooth se poměrně z mého pohledu rychle vyvíjí. Každé dva roky je v podstatě nová revize nebo nová hlavní verze. A samozřejmě s každou novou verzi se snaží vylepšit to rádio, neustále zlepšují tu ten způsob kodování signálu, aby to došáhlo na větší vzdálenost, neustále snižují tu spotřebu těch baterií, takže v tom roce 2018 jsem si nedovedl, nedovedl představit, že bych na Bluetooth postavil nějaké fungující Čidla. Mám tady někde, ještě jsem se nedíval, mě se občas v batohu něco ztratí, to už jste zažili asi, pokud jste to byli dřív. Zkusím tam najít jedno teplotní čidlo, které jsem přivezl. Dal bych ho kolovat, nemám teda pod šálek, nevím, jestli se mi to vrátí. Toto je třeba jedno čínské Bluetooth čidlo, které jsem si koupil, věřil jsem tomu, má to display a měří to teplotu a vlhkost. A když jsem zjistil, že to prostě po pěti metrech už nepřečtu, tak jsem si říkal, že tohle přesně je ten důvod, proč Bluetooth ne. Má to prostě krátký dosah v praxi. Dvě, tři panelákové stěny ne. Tady mám poznámku pod čarou. Teď jsem se dověděl o možnosti, jakým způsobem jakoby prodloužit ten dosah Bluetooth, nebo spíš jak dosáhnout na zařízení, které máte rozmístěné po bytě a neslyší je ten hlavní Bluetooth přijímač. Je možné pomocí obyčejného ESPčka nahrát do něho software, který se jmenuje Bluetooth Proxy a pak to vlastně zachytí ten signál a převede to na Wi-Fi a pošle dál. Takže to je jenom tak poznámka pro někoho, kdo má doma ten Bluetooth a bojuje s ním. z v či Zigby. Z mého pohledu je to strašně, nebo před těmi pěti lety to byla strašně podobná technologie. Oboje to bylo už od začátku zaměřené na bateriový provoz, takže mimořádně low power. Nehladilo se na datový přenos, jakože, že by tam přenášel velké kvanta dat, takže nízká přenosová rychlost zařízení sama poskládají síť typu mesh, takže teoretický dosah je napřímo viditelnost až 100 metrů, ale díky té, té meši se to prostě poskládá na, v podstatě na libovolnou vzdálenost. Zajímavý rozdíl v těch frekvencích. Z-Wave v Evropě funguje na 868 MHz, Zigbee taky, ale hlavně na 2400, což je ta Wi-Fi frekvence, 2,4 GHz. No já jsem si v tom roce 2018 říkal, mám postavit bezdrátová čidla pro svůj systém, ale bylo by dobré zvolit nějaký jakoby průmyslový standard, něco, co budou používat i ostatní. Ale v tom roce 18 nebylo zřejmé, která z nich jakoby bude na trhu ta hlavní. Obě byly takové, že to začínají výrobci podporovat, ale nebylo zřejmé, jestli nakonec někde vyhraje nebo budou spolu koexistovat. Ještě já tady několikrát budu zmiňovat síť typu mesh. To je způsob nebo to je, to je pojem, kdy každý uzel v té síti komunikuje s každým, na který vidí. Jo? Výhodou je, že ta síť je mnohem stabilnější, že vlastně zařízení mohou být rozmístěny na velkou vzdálenost a pořád komunikují dobře. Dokonce to má automatickou rekonfiguraci často, to znamená, když některý uzel nějaký prostředník po cestě vypadne, tak se automaticky ta síť přeskládá a komunikuje to přes jiné uzly. Tím pádem je celkový dosah té sítě mnohem větší, než kdyby každý z těch uzlů měl komunikovat přímo s tím hlavním routerem a tím pádem stačí nižší vysílací výkon a takže má nižší spotřebu. Tady mám na to nějaké obrázky, jak každý s každým. Představte si to, jak by to bylo pohodlné, když jste třeba máte hlavní router, hlavní Wi-Fi router na jedné straně bytu, pak máte prostě devatero pokojů, a v tom posledním pokoji už nemáte Wi-Fi signál. A teďka by stačilo, aby třeba, řekněme, v pátém pokoji na prostředku cesty byl třeba položený na stole tablet, nebo tam běžela televize, nebo tam byla taková Wi-Fi zásuvka a ta by automaticky by se váš mobil připojil k té Wi-Fi zásuvce a tam poslal by vaše data, by posílal prostě dál do toho routeru, klidně i přes tu televizi, přes výskoku a data by se zase vracela takhle. Takže takhle fungují sítě mesh, Wi-Fi tak nefunguje proto taky doma lidi kupují různé ty Wi-Fi repeatry, aby ta síť došáhla a posilují to nesní ty mají 9 antén a, a, podobně. Takže ty sítě typu Mesh jsou strašně dobré a jak Z-Wave, tak Zigbee, tak i Thread je podporují. Z těch proprietárních možností, které jsem ještě zvažoval, možná znáte tady tuto hračku asi za 20 korunu. Je tam chip NRF 24L01, vysílá to taky na tom společném pásmu s volným, s kde jsou i Wi-Fi a další zařízení. Má to poměrně vysokou rychlost, ale je strašně mizený dosah. Já jsem si kdysi koupil dvě a nefungovalo mi to s přízemí do mezipatra, asi na 5 metrů, taky, nebo na 10 metrů se ztrácel ten signál. Až po mnoha letech jsem zjistil, že to mohlo být tím, že jsem mohl mít fake chip, protože Číňané, kteří tohle vyrábí, tak tam montují často fakeové chipy. A teď asi letos v létě já jsem zjistil, že je ještě další problém, že tam mají špatně impedančně přizpůsobenou anténu, že jeden z těch kondenzátorů těsně u, toho, u té antény na plošném spoju té vlnovky je špatně, stačí ho snad poltočit nebo něco takového a začne to fungovat. Takže, ale tohle jsem v roce 18 nevěděl, koupil jsem, vyzkoušel, nefungovalo, zavrhl. A poslední věci, o které jsem chtěl jenom tak na okraj zmínit, jsou technologie od firmy Espressiv, které vestavili do těch čipů. Existuje třeba ESP Now, což zní z čehož nepoznáte, že je to úplně proprietární komunikace, úplně mimo Wi-Fi. Je to na stejné frekvenci, ale je to nekompatibilní, čili nepropojí se to z Wi-Fi, ale funguje to zase výborně, se zase poskládá ta, ta mesh síť a je to zase low power, protože tím, že tam není ten Wi-Fi protokol, tak tam není ten overhang s tím připojováním, není problém po uspání a tak dále. Ale to jsem v roce 18, buď to neznal, nebo to ještě nebylo tak rozšířené. ESP Long Range pro zajímavost, o tom jsem se dozvěděl nedávno, ne, ne, pardon, o meši. ESP Long Range je, je taky speciální modifikace od Espressifu, kdy jsou schopni nečekaně kdy jsou schopni nečekaně významně snížit rychlost Wi-Fi signálu. Většinou se snažíme, aby nám to bylo 300 megabitů za sekundu a 500 megabitů. Espressif naopak to snižuje na desítky kilobitů, ale pak dosahuje úplně neuvěřitelných vzdáleností, takže až kilometry na ty obyčejné malinké anténky. To je jenom taková zajímavost. A ještě ten ESP Mesh, to jsem se dozvěděl snad tento týden na Twitteru, že existuje softwarová implementace Meshe pro ESP, jenom knihovna. O tom nic nevím a v roce 2018 to tím spíš nebylo použitelné. Takže v mém případě jsem si nakonec vzpomněl z těch všech možností, které mi žádná nevyhovovala, že jsem už v tom roce 2013 hackl měření domácí meteostanici, postavil jsem k ní vysílač, který vysílal ve stejném kódování jako ta meteostanice a z bazénu jsem byl schopen posílat teploty vlastně do domácí meteostanice, která původně měřila teplotu vzduchu. Na té frekvenci 433 funguje strašně moc běžných zařízení, třeba bezdrátové zvonky, když máte, nebo klíčky k autu, dálkové ovládání, typicky ty meteostanice, a další věci. Všechno na tom funguje. Ono těch 433 MHz je dobrý, že tam je docela dlouhá vlna. Ona je asi, ne, asi takhle dlouhá vlna. A na rozdíl od Wi-Fi, kde, je, kde je jako, takže asi hodně dlouhá vlna a má to schopnost potom obejít různé překážky a lépe to, má to prostě mnohem větší dosah na stejné frekvenci, a teda na, na této frekvenci se stejným výkonem, to má mnohem lepší dosah. Takže já jsem pro své účely postavil uh, bezdrátová čidla na čipu RFM69, který jsem tady vám chtěl ukázat. Je to, ta, je to, ten čtvereček nad mým plošným spojem, to se prodává takhle, takhle kompaktně za, za, několik korun. A je to velmi, velice chytrý. Jako na, té, na těch 433 MHz je možné vysílat několika způsoby. Ale tady tento čip má v sobě spoustu chytristiky, má tam silné hardwareové šifrování, má tam automatickou konfiguraci vysílacího výkonu podle toho, jak je nejbližší, ten, jak je Zdálený ten, ten, ta protistrana, můžete si volit poměr rychlosti, můžete si volit rychlost, čímž ovlivňujete dosah, čím vyšší rychlost, tím kratší dosah. Takže můžete si jakoby úmyslně snížit komunikační rychlost a zvýšit dosah. A je to mimořádně úsporné. Já to zařízení probouzím jenom na jednotky milisekund. Probudím, během asi pěti milisekund odešlu ta naměřená data uspávám. Takže já mám životnost baterie 5 až 8 let v těch čidlech, což si myslím, že je tak jako rozumná životnost. Tohle to si myslím, že má 6 nebo kolik měsíců, tady ty, ty Bluetooth věci. To bych nechtěl aby neustále obíhat byt, úplně systematicky každé pondělí v měsíci obíhat byt a měnit baterie. No a teď se posouváme do přítomnosti, a už asi víte, která bezdrátová technologie z těch dvou vyhrála. Stačí si do libovolného velkého e-shopu zadat z Wave nebo ZigBee a hned vidíte, že už je jasno. z, z, z Wave má nula odpovědí, ZigBee má tady 300 300 položek tady na tomto e-shopu a tady na tomto e-shopu má taky myslím 50 nebo kolik, teď nepřečtu. 50 položek. Čili z mého pohledu jednoznačně současnost patří ZigBee. Existuje široká nabídka žárovek, teploměru, čidel a dalších věcí. Mysleli byste si, že kdykoliv na krabici napsané ZigBee 3, že to bude fungovat se všemi ostatními věcmi, které už doma máte. Není to pravda, ta kompatibilita pokulhává. Možná, že tady s tím, kteří už máte zkušenosti, víte, když mám Philips, nesmím koupit tu já, můžu koupit Sonov, nesmím mít nic Lidlu. Jo, to já přesně nevím tyhle niance, ale vím, že tam problémy jsou. V síti musíte mít jednu, jednu, bránu, koordinátor, který to propouje s internetem. Musíte mít aplikaci od výrobce toho hardwareu. Celé to komunikuje přes cloud někde v Americe nebo v Číně. Domácí automatizaci, nebo vůbec, abyste to mohli zautomatizovat, musíte mít doma ještě chytrou krabičku od Google, Apple nebo někoho. Každý to má zase na nějak po svém. Vy můžete koupit zařízení, které má jenom Google, nebo jenom HomeKit, nebo jenom Samsung a pak to zase nefunguje. Takže kutilové na to vyzrají tak, že použijou Zigbee to MQTT nebo přímo strčí tady tento Zigbee modul do PC, udělají si vlastní bránu a pak jim všechno funguje. No a teď otázka je, jestli budou snad v Redu. Samozřejmě, když bylo vidět ty, ty, problémy s kompatibilitou, tak se chytří lidé zamysleli a na existující standardy vymysleli další, který by to měl řešit. TRED aktuálně nabízí mnohem menší nabídku zařízení. Když hledáte zařízení, které už podporuje TRED, vůbec neřeší softwarovou kompatibilitu, to nechává na vrstvě, která se jmenuje METR. Opět potřebujete bránu, která se tady jmenuje Border Router a propojuje vás potom tu bezdrátovou část na, na tom TREDu s vaší běžnou lokální sítí. Novinka je, že každé zařízení tu má IPv6 adresu, takže je plně adresovatelné a díky tomu potom metr propojí všechny vaše zařízení bez ohledu na to, jakým protokolem nebo jakou frekvenci jsou, nebo dokonce po Ethernetu jsou propojené. Domácí automatizace potom teoreticky funguje úplně na všem. Tady ty, vlastně tam vznikla obrovská aliance výrobců v čele s Googlem, který ten thread a metr tvrdě prosazuje a tím pádem se jakoby, tím, že jsou v té alianci všichni, tak to potom funguje všude. A tím, že to je celé softwarové přes tu vrstvu metr, tak to jakoby, už není problém i doma Jeden HomeKit, jeden Google, na Google řeknete rozsvít světla a ten Apple to zároveň vidí. Ta metr síť je takhle by hybridní, uprostřed vidíte, že mám ten border router, který zpropovuje dole tu mesh síť na tredu s ostatními zařízeními. Jak říkám, všechno má IPv6 adresy, všechno spolu může komunikovat zároveň, nemusí to jít přes prostředníky, přes cloudy někde na opačné straně světa. Takže aktuálně nám hrozí, že a metr nahradí všechno, co jsme si doteď koupili na Zigby, což je to, jak jsem říkal na začátku přednášky, je potřeba dívat se na to v tom časovém horizontu a tušit, jak se to vyvíjí. Je otázka, jestli to, co jste si, jestli, jestli má teď smysl investovat do Zigby zařízení, když už na Vánoce můžou být nahrazená metry. Tím, že to je hardwarové stejná záležitost, že to je oboje pod tou normou 802.15.4, by teoreticky stačilo nahrát nový firmware do těch zařízení a všechno, co do té doby bylo Zigbee, bude nově tret. Ale udělají to výrobci. Budou ochotní, když tady jsem koupil od Lidl e shopu zásuvku na Zigbee, co když mi budou chtít prodat tu samou zásuvku, ale tentokrát na thread. Myslím si, že těch aktualizací firmérů za stolik neuvidíme. A proto navrhuji řešení postavit si všechno vlastní. Postavit si vlastní zařízení na, na na platformě Zigbee, které půjdou jednoduše aktualizovat na thread. Z mého pohledu jsou tři stupně, jakým se to dá udělat. První úroveň je, když máte třeba tu bránu z Lidlu nebo i od ostatních výrobců, prostě v ní přehrát firmware a tímto způsobem ovládnout a moc s tím komunikovat lokální síti. Případně vzít tady tento přijímač, strčit do Raspberry Pi, postavit si vlastní bránu. Pozor, u Raspberry Pi je zajímavá věc USB 3, které se frekvenčně nějak potkává s těmi 2,4 GHz a ruší to. Dělá se to tak, řeší se to tak, že se používá další prodlužka k tomu USB. Uh, já mě asi, no zkusme, ale aby nás to nestálo, ještě tam mám spoustu slajdů. To platí pro všechny uh, Zigbee vysílače do, do, USB, alebo pro nějaký konkrétní uh -huh. To je úplně obecná věc a uh, Mm, jako může se znát, že někdo odolně, ne toto nevím přesně, chtěl jsem vám zmínit ten detail, že, že Raspberry dokáže rušit bezdrátové věci. Takže když má třeba někdo typicky připojený zvenku harddisk po USB, tak ten harddisk mu zaruší tohle. Jo, dokud tam má kartu, tak to funguje až připojí harddisk. Druhá úroveň z mého pohledu je postavit si vlastní zařízení, vlastní to koncové zařízení, třeba ovládání brány na modulu 25 CC2530. A třetí úroveň, která se mi zdá nejdrsnější, je postavit si všechno na Espressiv hardwareu. Pokud chcete zkusit tu první úroveň, doporučuji tento článek na mém oblíbeném webzinu, je tam všechno, plus 178 komentářů, ve, kterém je, ve kterých se dozvíte ještě další hromadu věcí. Druhá úroveň je koupit na Aliexpressu něco s tím čipem 2530 nebo pokročilejšími, ale já do toho nechtěl jít, protože tam je potřeba Intel Compiler, Windowsy, tak jak jsem to říkal na začátku, nic pro mě. Takže mě zajímá, jakým způsobem se dají použít chipy Expressiv na Zigbee a, nebo Thread. Espressive nedávno vydal dva nové chipy a moduly zároveň. Jeden se jmenuje H2, druhý se jmenuje C6. H2 vypadá jako klasická SP, ale nemá Wi-Fi část. Je to teda RISC-V jádro, nemá Wi-Fi část, ale má Bluetooth a ten 802.15.4, čili se dá použít na koncová zařízení pro Zigbee i thread sítě. Mají taky tady to zařízení, kterému říkají Threadboard Router. Jsou to dvě zařízení na jedné desce, mám to tady, chci vám to ukázat. Nahoře H2, dole S3. Ta H2 zajišťuje tu mesh komunikaci na té thread síti nebo Zigbee. Ta S3 komunikuje do Wi-Fi, protože ta H2 vlastně Wi-Fi část nemá. Mají k tomu krásné SDK, -čko, které mi spadlo, když jsem ho skompiloval. Je to celé strašně v plenkách. To mělo být hlavní poselství této přednášky. Je to strašně v plenkách. Musíte mít nejnovější verzi SP, IDF a stejně to ještě je nezralé. Druhý čip je 6 ten je zase RISC-5 a tentokrát má všechny tři komunikační protokoly, které nás zajímají, Zigbee Thread, Bluetooth a dokonce Wi-Fi ve verzi 6, což je obrovská věc. Do teďka neměl Espressiv nic na Wi-Fi 6. Mimořádně vhodný na koncová zařízení i routery. Mám ho tady taky. Říkám SPIDF IDF, jenom nejposlednější verze, žádné Arduino Core ještě není. A tady mám nahrané příklad pro Zigbee tlačítko a ledku, který vám zkusím ukázat. Takže tohle to je Zigbee controller a já tady stisknu tlačítko a ono to vyšle signál po té Zigbee síti a rozsvítí se mi ledka tady. To funguje skvěle, ale co je zajímavé a důkaz toho, že to je jakým způsobem kompatibilní je, že se mi tady ta Zigbee zásuvka z Lidlu přihlásila k tomuto kontroleru taky. Takže nevím, jestli to vidíte, ale funguje i ta Zigbee zásuvka tím samým tlačítkem. To je všechno. Děkuji za pozornost. Domluvám si, to bylo tak zrychleně. Děkujeme. Jako vždycky úžasná přednáška, ale strašně málo času. Tak se no příště dát jsem... hodinku. Já jsem podcenil velikost tématu příště dvě hodiny. Ano. Že my jsme právě vyčerpali čas celého slotu, ale myslím si, pokud je třeba jedna otázka zajímavá, klidně ji můžeme položit tam se Halo, slyšíme se? Jo. Dobrý den, já bych se chtěl zeptat, jak jste tam zmiňoval ten Metromous s tou IPv6, to je jako, že ty koncové zařízení mají přímo tu adresu na sobě, nebo slouží ta brána pro to předávání jako těch dat? Já se přiznám, že jsem slyšel hůř, než by se slušelo. Zkuste jenom nahlas zopakovat tu... Jo, jo, se jak tam byla ta změna, ta IPv6 u toho nového projektu. Jestli ty adresy jsou přímo na těch koncových zařízeních, nebo jestli ta brána ne, je má ne, jako ne, na sobě, a pak forwarduje ty data no, ne, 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 ten thread, já tady nemám k tomu vrstvu obrázek těch vrstev, ale to thread zařízení, každé z nich má na sobě i tu část té IPv6 kompatibility, tam UDP a všechno tam je. On tím, že to navrhoval Google, tak to jakoby prosadil takto a je to docela jakoby výhodná věc. Ty zařízení se nepatrně prodražují tím, že tam musí být jakoby ta IP konektivita, ale ve výsledku to nádherně řeší tu celkovou kompatibilitu, kdy ta metr vrstva opravdu vidí všechno ta zařízení jakoby na stejné síti. Prostě vidí Wi-Fi věci, Bluetooth věci, Bluetooth ne, teda ten Thread věci, normálně jakoby stejné. A hlavní výhoda je, že potom není potřeba, aby tady to, když já tady zmáčknu tlačítko, tak u aktuální implementace to tlačítko jde do routeru, pokud mám tlačítko od Philipsu nebo Otuje, tak to tlačítko jde do aplikace, otuje, do routeru otuje, do cloudu otuje, do Google Homeu amerického, pak zpátky a vrací se to do Philips žárovky přes Philips Cloud. Když to, když to je všechno na IPv6, tak ta zařízení komunikují přímo, to tlačítko přímo pošle signál té, tomu, té žárovce. To je obrovská výhoda.